Ahoj, já jsem Snake a vítám vás u další epizody Let's Play na hru Resident Evil 2. A tentokrát hrajeme tu originál verzi, tu klasik verzi. Lehce remasterovanou, trošku upravenou o ostřejší textury ve vyšším rozlišení, ať ta hra pro vás je daleko koukatelnější. Takže to není úplně v tom originálním, ale každopádně pokračujeme dál. Jak víte sami, tak právě natáčíme Let's Play i té remakeované verze dvojky, protože jedeme mega série Resident Evil. Pro ty, co třeba teďka zabloudili pro tohleto, na tohleto video. Tak, vy, co jste viděli předchozí epizodu, tak určitě víte. Já vám to teďka zvětším. Šup. Tak určitě víte, že jsme skončili právě tím, jak jsme vlezli tady do té stoky. Vlastně hned po tom, co jsme odpráskli toho krokodýla, nebo to ještě předtím. Nebo to je boss, po boss fightu, já se teďka sám už nepamatuju, jestli nás ten krokodýl čeká teď, anebo jestli už tam byl. Každopádně Leon je zraněný, takže já na něj použiju hnedka. No víte co, já se podívám, jestli tam nemáme v tom, jestli nemáme v tuhle jednu obyčejnou kitku, ať neplitváme tu kombinovanou. Tak, byla potřeba brokovnice, já si myslím, že to je po tom boss fightu, čověče. Nejvtipnější na tom je, že ani já sám se to nepamatuju. Doprovod tam dělá Ada. Tak, už je to šplouchá, to trošku slumím. Tak, u sebe teda. Vlastně mě to baví, jako upřímně, fakt mě to baví. Jinak doufám, že máte kafe vši. To už mělo být na stole hned v ten moment, co jste zapínali tady ten Let's Play. Tak. Prostě Resident Evil 2 a 3 já bych mohl hrát furt. Prostě, ale kytičky. Modrý, ty se hodějí. Resident Evil 2 a 3 bych já mohl hrát furt. A i koukat na to, prostě ta atmosféra je tady prostě unikátní. A víte, co bych se ještě chtěl zahrát? Jestli si vzpomínáte na Alone in the Dark 1, tak ta byla taky hodně hustá. A nebo víte, co si můžeme ještě zahrát na Let's Play potom, až doděláme celý Resident-y? Dino Crisis, protože to je ta nějaká muška. Protože Capcom, když se ho přímo zeptali na to, jestli budou remasterovat i Dino Crisis, tak na to neodpověděl teda tím, že jako ano, ale že se tomu vůbec nebrání týhletý myšlence. Takže možná hoši, možná bude i Dino Crisis. To by bylo hustý. Napište mi do komentáře, jestli máte rádi Dino Crisis. A pokud jo, jestli z toho hráli a jestli byste chtěli prostě remake. Já teda už jo. Tak podle hudby tady to je safe roomka, OK. Já si tady uklidím ty kytýšty. Jo, máme tady jednu obič. To je taky modrá tady ta. Jo, blue. Čekaj, já jednu... Tu blue dám k tý blue. A nechám si tu zelenou. Počkej, co já tady dělám teďka? Teď nevím, co vůbec chtěl, máme kartu. Máme kartu, teď nevím, jestli ji budu potřebovat. Já se fakt jako teď úplně přesně se neorientuju teďka, v jaký části té hře jsme, protože jak do toho hraju tu dvojku. A to já se hnedka obnovím hnedka, takže. Tady by měla být páska. Jak sami víte, tak pásku teďka nepoužíváme, protože hrajeme přes emulátor toho GameCube, takže to ukládám přímo přes ten emulátor. Takže pásky sice sbírám, ale vlastně prakticky nepotřebujeme. A brokovnici si teda tady schováme, protože zřejmě teď už nebude zapotřebí. Pokud ano, máme to případně savely, takže mělo by všechno v pohodě. Já se ještě podívám, co je třeba. Tady máme dost lékáren, tady to kolečko, to budeme určitě ještě potřebovat. No, uvidíme, nicméně. Já si tady savenu. Jo, vám to zase problikne samozřejmě, protože, proč ne? Počkejte, ano. Náhled konzole dám pryč a tam nevidíte furt tu tabulku, že konzole není připojená. Tak. A dáme ten save. Protože já vždycky jakoby z toho okradu vedle. A tím se ten pohled jakoby přepne. Tak. Safe. Je hotový.
to tady proskoumáme. Jestli pamatuju dobře, tak tady ta skříň by měla jít posunout. Nejasný. Jaká teďka tyhle přemýšlím, jestli nejdřív do toho výtahu, anebo nejdřív sem. Ne, je bacha, že to je zamčený a tím se nám to vyřeší. Jo, ne, není to. What the fuck? Kam to vede? Kam to má tady? Já mám pocit, že tady, jo, jasný, tady je ta lampička. Tady můžete použít vlastně ten zapalováč. Ono není vidět, že ho tady máme v rohu, já mu posunu kameru. Tam v rohu můžete vidět, že tam je ten zapalováč. On už poprvé jsem ho použil, tak se ho tam jako by neviděli. Ok, dám se vám něco blízkám. Kámo, ta atmosféra, tyma. Když si jako vzpomenu, jak jsem to hrával dříve. Co je? Kámo, já nevím, v jaký to je úrovni. Tý skříně tady. Jo, to je zásobník, kámo, to je zásobník do toho Desert Eagle. Jo, tady můžeme jaký rozsvítit. Ty kroky nepe, pak si strašně vzpomínám, a to si pamatuju ještě, když jsem to hrával, tak venku pršelo, bylo fakt hustý počasí, měl jsem volný víkend, ty já tam tady tu, všem tady, ono totiž, jak je ta karanténa už, oni jsou kadeřnice prostě zavřený, a vypadám jak jíli to úplně skutečný, prostě tyhle, já to by taky napisal v dokumentáře, jaký máte problém vy tady s tímhletím, já to byl neskutečný, když jsem tady to hrál, si pamatuju jako poprvé, tak venku bylo hnusně a to pršelo a to té atmosféře prostě dodávalo úplně tu šťávu. A to úplně hraješ, ne? A úplně seš rád, že seš doma v teple, ne? Že venku je prostě hnusně a ty jsi prostě schovaný u toho svého PlayStation a padíš si tam toho Rezidenta a je ti hej, tyjo. A zase jsem nějaký, asi jsem moc velký asociálši, tyjo. Tak, jdeme nahoru. Ok, takže máme tady náboj do brokovnice a do Desert Eagle, který určitě využijeme na boss fight. Protože tady jakoby fakt jako neplýtvat to na zombíky, úplně hazard tady s tím. Tak. A tohle dáme teda, já to dám k tomu desertu. Ještě jenom se savenu. A teď tohle to nemusíme dělat znovu. Tak. Tady ten rychle save toho emulátoru je úplně skvělej. Tak jdeme tady toho výtahu. Kašel jsem už trošku sklidnil. A koho pak tu máme? Leon, that woman was. I have to talk to her. Tak to je hustý, protože poslední díl, který já jsem natočil momentálně na Resident Evil 2 Remake, byl právě v této pasáži, kdy jsme hráli za tu Adu. Takže to je docela mazec. Aká, tak tam byl ten jiný úhel kamery, tak já nevím, odkud jsem přišel. Tak se to podíváme. Potom je tady odsad, ne, já jsem přišel teďka. Jo, to je ten výtah. A my tady jsou dva výtahy. Tady jsme přišli, tady, tudy jsme přišli, ok. Tak, Leon je teďka v hajzlu a my jdeme se podívat teda, kdo nám teďka utek. Nicméně samozřejmě víme, je to vlastně ta manželka toho profesora, který si píchl ten G-virus přímo do srdce. My tady máme 45 kol 1911 to vypadá a munice taky nemáme málo, takže hej, co to je za tu fotku, kámo? To se nějak úplně nepamatuju tady to. Nic, jdeme dál.
Já mám pocit, že tady jsou pavouci, vole. Já slyším i dupat. Kam ona utekla, ta svíňocha? Je to něco? Jaký náboje? Ne? Jo, tady bude potom ukázka, vole, jak tady ty všichni dostali od toho profesora těžce přes držku. Nicméně tady to je slepý. Tady mi lítá nějaká můra, nebo co to je, ty? Jo, to je žebřík. Kamo, to nejsou kroky po žebříku, ty vole, to je, když to bušíš. Ooo, zdrej. Ty vole, nemávej tam. Kamo, já se nemůžu hejbat, když ona... Co to bylo? Co to do prdele bylo? Já jsem se měl sejvnout, ty vole. Ona se nemohla hnout, ne? Ona byla... Já tam se načíst přes ten emulátor. Načíst. Nevadí. Ještě jsem se tady uložil, Joši, že nemusíme vole znovu pro ty zbraně. Půjdeme do toho výtahu. Musím to frérkou hned proběhnout, jsme mohl stát. A nebo musím něco udělat, aby tam pak ten hmyz nebyl. To je otázka. On to odklik. Já to absolvuju ještě jednou cestu. Já mám tu mapu. Co save zase? Tak. Dělej. Blbý je, že to vždycky přepne v tom OBSku, no, ten obraz. A to zkusím jakoby nestát tam a hned to proběhnout. A pokud to nepůjde, tak víme, že už tam nesměl jíst. Utíkaj! Dobrý, stihli jsme to. OK. Stačilo to teda úplně brutálně proběhnout. A to je zase ta šachta, ne? Která tam byla právě, když jsme to hráli v tom remakeu, to je hustý. Jo, tady nám něco chybí. Nějaká součástka. Oj. Don't move. You're the one who was with that cop, if I'm not mistaken. Identify yourself. Ada Wong. Ada Wong. I've heard that name before. Now I remember. One of the men from Chicago who came to assist the T-virus research used his girlfriend's name as his password. Ada and John, I believe. How did you know? Who are you? Annette Birkin. My husband is the man responsible for the creation of the T-virus. William Birkin. What? John's dead. He became one of those zombies. My condolences. And although I regret this, you will be joining him shortly. I won't let anyone take the G-virus away from me. G-virus? It's capable of creating the ultimate bioweapon. Its potential is even greater than that of the T-virus. Then that must mean the creature in the police department is... precisely... my husband, William. And it's all Umbrella's fault. None of this would have happened if they hadn't tried to steal his research away from him. Jo, teď to bude. This way.
It's sheer perfection. My precious G-virus. Ten profesor. No one will ever take you away from me. There he is. So you finally come. Doctor, we're here to collect the G-virus sample. Sorry, but I won't just hand over my life's work. You might hit the sample. On se asi jakoby lékne, proto zastřelil. Okay, let's move out. William. Oh my. Hold on, darling. I'm taking care of that bullet wound first. Stay here. Alpha team, have you retrieved the sample yet? Affirmative. We'll be at the rendezvous point in 1 minute. Roger. Are you telling me that he injected the G-virus into his own body? The G-virus has the ability to revitalize cellular functions. What was that? Something's wrong. Let's check it out. Over there! Shoot! Eat this, you freak! I'm stopping it! What is this thing? Hurry! What is this thing? So those rats were the carriers of the virus. As a result of his virus-induced transmutation, William should have lost any prior memories he had as a human by now. Even worse, every G-virus bioweapon, including William, has the ability to implant embryos into other creatures. And create offspring. No. Too bad. Okay. No a právě ten, ta nehoda, co se stalo vlastně s tím profesorem, tak ta zapříčinila i to, že se to rozšířilo po celém Raccoon City, protože ty krysy, které tam byly v tom kanále, tak samozřejmě ten virus, G-virus, prostě rozšířili. Takže proto to takhle bylo velký, no. Jo, tady je ten emblem, co potřebujeme do toho přístroje. Proč nevezme? Vezmite co? Kamo? No, to nechce vzít, jo. OK. To je se divný. On to asi vezme Leon. Co jo? Ona prostě nic jako. Tak počkej, jdeme se podívat. Já zase něco dělám určitě blbě, ty vole, to jsem celý já. Se hezky líbí, jak pak jakoby směřuješ do tý, do tý laboratoře, to je prostě v každém Resident Evil, ty jo. Laboratoř prostě. Rozumím. Co to kurva? Tak teď bude ten krokodýl, přátelé, teď. Ada? Ada? Teďka bude ten krokodýl, už se vzpomínám. Já tam taky budu muset teďka proběhnout skrz ty hajzlíky, já strašně se uložím. Kam se otevřu ty dveře. Víte, jak to je, lepší
uložit a nepotřebovat, než neuložit a litovat. Rozumíte? Co je? Jo, běží ten větrák, ne? Tak to píči. Já jsem si říkal, že tady byl taky ten emblem. Ještě jsem sem šel, ty vole. Máme do brokárny. Či něco tady máte už? Taky zajímavostky. Já se ještě vrátím do té chodby. Aaaa, dobrdele, fuj ten hrůzný. Maminko. Ty vole, kámo, ten pavouk. Nesnažím pavouky. Já se chci podívat, jestli funguje tady ten výtah. Ne, nefunguje. Já odnosu ty náboje do ty brokovnice. Já teď nevím, jestli budu potřebovat už tu kartu. Nebo jestli si můžu dát zatím do toho. Uvidím. Tak počkej, já se tady uložím do tuhličky. Ty náboje. Musíme často sejvovat už. Aby jsme nezařvali úplně nějak dementně. Což tady můžete zařvat úplně nejvíc dementně, jak to jen jde. Ale ta hra ti nic nelituje, prostě tím, jak nemáš save, tak. Žádný prostě autosave, to jsme teďka strašně rozmazlený tím autosavem. Tak, dáme si zase savíček. Víš to, uložit pěkně tak. A pokračujeme. Musíme přes ty pavouky se dostat. Ten věták nahoře běží, tak je to úplně našit. Já jsem se podíval na mapu, kam se jako chci vydat. Jo, takže až teď poběžím, tak musím hned jako vylezu hned doleva. Okay. Tady určitě u těch mrtvol byly tuny nábojů, vole, to prostě. Než ty pavouky, tak radši bez nábojů. Tyhle, ty jsou další. Proč jste tady, kurva? Já vás tady nechci. Co pak se skrývá za těmito dveřmi? Modré kytičky. Tak, vezmu si jednu. Nepohrdnu. Tak, tady se musí něco strčit. A doufejme, že to bude něco, co máme u sebe. A tohle to není. OK. To bylo zase nějaký, ty vole, nějaký kolečko. To není to, co máme u sebe. Je to 100% kámo. To je 100% to kolečko, co máme v truhle. To je úplně jo, ty vole. A tady musíme zase zpátky do prdele. Nebo nemusíme. Fintafňu. A je to. Takže se vám to zobrazí, OK. Tady se nic neodehrálo, takže já jsem znovu načet zpátky ten save. Jsou kouzla už, ty ve. Jsme si v té době, jsme to hráli, nemohli dovolit takyhle věci, ty ve. Takže jsem tu kolečko. My si zpřístupníme cestu dále. Kouzelné je to kolečko. Kdyby to bylo nějaký rychlo tlačítko na to uložení, ty vole. Já jsem myslím, že jsem to minulé díl snad i říkal to, že to zkusím zjistit. A ještě jsem na to nepodíval. Takže máme kolečko.
Máme kuličku? Navíc. Otěkaj, kam já vidět, jakýho pavouka, jak se jmenuje mrtvejouku, ty vole. Ani by mi něco kousnout nic, ty vole, prostě jmenuje jako vidělouku a konec, ty vole. Konec. No, jste krasavci oba dva. Ty vole, jak se rozběh, kámo, ty vole, docela rychlý pavouk, kámo. Půj, půjdem vás to usinu. Tak. Asi. Já to tušil, kam. Tak, kočka jsem vrátil do inventáře. Jsou tady kytky další, ale ty nechci je plejtvat. Ale mám takový domnění, že tady musím to kolečko použít znovu, aby jakoby ten most byl zase nahoře. A nahoře budu potřebovat. Takže já ho tam hned pošlu. Já ještě pamatuju tady to. Až vidím nějakou sejrunku, kde je truhla, tak tam dám asi tu mince, tyjo, protože já mám taky pocit, že vůbec nemusím u sebe. Pokud nebudu mít všechny. A je, tady tato chodba mi připomíná jistou situaci. A když jsme teda u toho, tak to rovnou sejrnu. Protože to nechce někde náhodě, ty vole. Tady bude ten krokodýl. Tady právě před ním budeme zdrhat. Čím na tohle? Prej dobrý den. Tak není nečemu, ty vole. A zrám, víš co? Utíky káče, utíky, utíky. A počkej, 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 počkej. Asi. Dobrý. Podobnej finish, vole, jako v tom remakeu. Prostě dá to do huby, prásk. Tam zase chybí. Vnic. Všechno je v naprostém pořádku. Ada. Leon. Leon. This bullet wound isn't making things any easier. Quiet, Leon. I'll patch you up. No tam to teďka zavázala vlastně. Don't mention it. I just found out. John's dead. What? Never mind. Let's just get out of here. The sooner the better. Ten soundtrack hoší. Love you. No vidíš, ale teď máme ten most nahoře. Tam jsme to právě chtěli mít. Jinak už bych se musel vracet. Já jsem to všechno ještě předvídal. Tak máme další tu minci a v inventáři máme úplný hovno místa. A to se vyplatí. Jsou nějaký cheaty?
Jenže kdybych věděl, kde to mám použít, to je jasno. Už se tak úplně moc jako nepamatuju. Aha. Doufám, že tady bude stačit použít to kolečko, jo. To tam bylo zase ty pavouci, ty vole, kámo. No. Já myslím, že to mám použít do těch chytných mříží tam. Honem, utíkejte. V tom kanálu jsou mříže, tak myslím, že tam, tyhle. Jo, paměť mi už začíná trošku svítat. Paměť už trošku začíná startovat. A to nejsou oni, ty mříže. Já se měl na mapu. Takže, tady to nemůžu. Tam je to bloklý. A já se vždycky vydám pak tudy. A dobrý den. Jak jsou to, ne? Jak jsou tady ty už jakoby v rozkladu, tyhle, fuuu. No furt lepší jak ty pavouci, tyhle. Já mám to šplouchá, úplně debil. Jo, tak tady jsem nešel. Ale ty přemýšlíš, z jakého důvodu jsem tady nešel? O božičku, bože. No tady. Tady to potřebuji dát, jasný. Pavouci, do prdele, kde? Okej. Ty vole, už na mě. Že mě neotrával, že jsem v pohodě. Jen do mě žďuchnul. Ukaž můj život, ne asi. Uložíme se to tady vždy. Tady pak to jsme? Ty pišo. To nezní dobře. A já nemám žádný klid, já mám všechno v trůle. No tak příkladně bych načetl safe a vrátil se. Ty doufám, že tady nebude žádný boss fight, tyhle, to fakt smrdí těm boss fightem. A to už je tady ten vlak, jo. Kámo, tak tyhle, tady to má rychlejší spát než v tom remakeu, tyhle. Pojď dovnitř. Ty vole, fakt že jo? Že se možná dostaneme ještě dnes do laboratoria. No jasný, ne, hoši. Tak tady. A dobrý den. Teď nevím, jestli do ní mám střílet, nebo jenom prostě přečkat tyho útoky.
Jako, ale tu pracku má dobrou, jo. Co to kurva bylo? Ty kroky. No, přátelé, v tuhle chvíli jsme se dostali do laboratoře. Co se bude dít za těmito dveřmi pro ty, co to ještě neznají? Jo, tak to se dozvíte až v další epizodě. Pro ti, co to znají, tak se máte na co těšit, protože víte, co nás čeká. Jinými slovy, pro tenhle ten díl je to vše. Já vám děkuju za pozornost. Doufám, že se vám líbil tady ten díl a máte rádi Resident Evil. Pokud ano, tak už dávno tam je váš like. Jo, děkuju obrovsky za vaši podporu. A já doufám, pevně doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. A jenom aby jsme byli v obraze, já to opakuju, neříkám každý díl, ale snažím se to opakovat. Teď se budeme soustředit převážně na megasérie, to znamená, že vybereme si spolu s vámi nějakou trilogii, nějakou hru, která má více pokračování, jako třeba tady Resident Evil, a dohrajeme všechny díly vždycky společně tady, buď na livestreamu, anebo na, tady na Let's Play sérii. V tuhle tu chvíli to je právě Resident Evil, za což jsem rád, protože ty ve prostě je to top, teďka nám vyšly ještě dva skvělý remakey, takže to můžeme pěkně také skloubit. Na streamu teďka hrajeme Batmany zase všechny a po dohrání buď Batmanů, anebo tady těch Residentů, co bude dřív, ale myslím si, že Batman možná bude dřív, tak pak bychom se vydali na další, mohl by to být zase Metal Gear Solid, mohl by to být Uncharted, God of War, co jsme tam bavili ještě, Assassin's Creed, Far Cry, jo, prostě něco, co má více pokračování a má to prostě nějakou tradici už tady teda. Tak jo, ještě jednou vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase u dalšího dílu. Čau.